Jedno mi fotr povídá, zůstali jsme už sami dva, že si chce začít taky trochu žít. Nech si to projít palicí, nevracej se s opicí, jo, snaž se mě hochu trochu pochopit. Já šel šel dál, baby, a kam mě pán zval. Já šel šel dál, baby, a furt jen tancoval. Na každý divný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock and roll for you. Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím. Písnička Jedno mi fotr povídá na kytaru. Rozhodl jsem se pro verzi v bare akordech, jednak na YouTube už těch verzí pěkných je dost, a v této verzi každopádně vidím určitou výhodu. A ta výhoda je v tom, že v podstatě, když to budete hrát v bare akordech, jsou tři v té písnice, které hrajete pořád dokola, a v A, od A, A7 to pro vás bude vysoko, hluboko, cokoliv, tak vy si to můžete buď to vejš nebo níž posunout, jo? A budete hrát furt to samý, jenom v jiný pozici, jo? Takže první akord, tuším v tom originále A7, potom D7, potom E-dur nebo E7 a zpátky A7, jo? No a vy když přijdete na to, že to je pro vás moc vysoko, tak si to posunete a můžete hrát třeba od G7, jo? Pak byste hráli k tomu C7, D a zpátky G7, jo? A nebo to samý tady, jo? Tady byste zpívali, tady byste potřebovali zpívat zase vejš, jo? Takže v tom vidím tu výhodu, teď se vrhneme na ten rytmus, jo? Zase, když si představíte čtyřikrát dolů nahoru, jak teďka furt říkám, myslím si, že to funguje. Tak, já hraju první dolů, nahoru prázdná, dolů tlumem, nahoru, pak dolů prázdná, nahoru, dolů tlumem, nahoru. Jo? Když si to někde nakreslíte, poznamenáte, určitě v tom budete mít větší přehled, nehledě na to, že v té písnice hraju dvě takový fakt lehký obměny tohohle rytmu, to si pak můžete poznamenat někde pod tím. A rozhodně v tom budete mít větší přehled, jo? Tak. Začínám teda akordem A7. A předehra. Čtyřikrát ten základní rytmus, jo? Po druhý, po třetí, po čtvrtý. Jednou mi fotr povídá. Jo? Takže byl čtyřikrát, ale viděli jste, že já jsem v tom akordu pokračoval a hrál jsem ho dvakrát. Potom jdu na D7. Zůstali jsme už sami dva, taky dvakrát, pak jdu na E-dur, nebo E7, že si chce začít taky trochu žít. Jo, a bylo to E7 taky dvakrát, nebo E-dur, a to záleží na vás, jo, co se vám víc líbí, správně by se tam nahrál asi E-dur, jo. A zase končíte tím A7, jo, dvakrát. Pak je druhá půlka té sloky, nech si to projít palicí, nevracej se s opicí, snaž se mě trochu pochopit. Úplně to stejný jako ta první půlka, jo. Nech si to projít palicí, nevracej se s opicí, snaž se mě hochu trochu pochopit. Tak, pak bychom šli do toho refrénu, kde začínají ty obměny, jo. Já teda, první je hnedka na tom začátku. Hraju E7 nebo E-dur, záleží na vás. A zase bych ho hrál dvakrát, jo, ten rytmus. Ale v tom poprvé je ta změna. A já hraju dolů, nahoru prázdná, dolů tlumem, nahoru. Dolů, nahoru prázdná, dolů tlumem, nahoru. No a po druhý bych ho zahrál normálně, jo. Takže já šel, šel dál, baby. Jo, potom bych šel na A7. Zahraju dvakrát normálně. Kam mě pán Bůh zval. Teď se
vracím na E7 a zase hraju to samý. Já šel dál, baby, a furt jen tancoval. A tady je ta druhá obměna, jo? Jakoby hrál jsem zase E7 dvakrát, teď jdu na D7. Poprvý ho hraju normálně. A po druhý hraju dolů, nahoru, dolů tlumím, nahoru, dolů prázdná, jediná prázdná, nahoru, dolů tlumím, nahoru. Jo? Takže. Já šel dál, baby, a furt jen tancoval. Jo, potom je druhá půlka toho refrénu. Na každý divný hranici. A7 dvakrát. Na policejní. Jo, to bylo A7 dvakrát. Policejní stanici. D7 dvakrát. E, já jsem jenom Kenrow for you. Takže, ta druhá půlka je A7 dvakrát. Tam hrajete ten základní rytmus. D7 dvakrát, základní E-dur dvakrát a vracíte se na A7. A tam můžete použít to, co jsme hráli v tý, na tom C, jo? Jo, teď byste šli do druhé sloky, která je stejná, refrén je stejný, třetí sloka stejná. A na konci refrén, ten můžete zahrát třeba na konci, dejme tomu třikrát. A když už budete na úplném konci a budete hrát to A7, tak to můžete zakončit třeba, teďka zkusím ten kus zahrát, abyste to viděli. Na každý divný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock and roll for you. Jo, takhle důrazně, že vlastně jsem zase poprvé to hrál normálně a po druhý dolů, nahoru, tlumím dolů a nahoru důraz a konec písničky, jo. Tak to je všechno, co bych tomu chtěl říct, opravdu to je výhoda těch bare akordů, jo, že prostě můžete takhle posouvat, jakmile už je jakoby jednou zvládnete, jo. Každopádně to zkuste, určitě je to zase challenge nějaká a mějte se hezky. Ahoj.